Ze série seriálu David versus Goliáš, tady máme pokračování Inside Games versus Entropic. Je to sice klišé používat tady ten termín, ale jinak se to opravdu nazvat nedá. Entropic, jasný favorit, domácí jednička, která dlouhodobě ukazuje ty nejlepší výsledky proti týmu, který hledá svou formu už několik sezon. Jo, a aby jsme tady že jo, vytvářeli, nebo aby jsme našli tady nějaký scénář, kdy, nebo jak by mohli ING vyzrát na Entropic, no tak spíše je to tom, že by Entropic musel být nějaký hrozný off day, musel by rozběhnout každou linku, být úplně zmatení a zatím nic nenapovídá tomu, že bys to měl stát. A nebo hrát, že jo, brzo, protože Entropic nevyšla ta jedna série v tom turnaji EPL proti týmu Sinners. Asi, to byly Sinners, Inside Games, i když pořád sympatická sestava, tak zatím nenašli ani jedno vítězství v úterý. Fakt skvělá hra proti týmu Sinners, tam ING. Drželi krok se Sinners, chvilku byli ve výhodě, hráli na Barona, ale pak si na tom jednom Baron play zahodili úplně komplet celou tu hru. No tak snad se tím ING nenechali moc demoralizovat a budou stále si věřit, protože jo, Entropic, jestli máš na to, nebo jestli chceš porazit, tak při nejmenším si musíš věřit, že je to možné. Je to tak. Samozřejmě se buduje blbě sebevědomí, když začneš v dalším spletu 0-3 a nemáš to o co opřít, nemůžeš říct, vzpomínáte, jak jsme hráli, nebo vzpomeňte si, když se nám povedlo, nic takového teď není. Pro ING se zatím nepovedlo vůbec nic a do dalšího zápasu jdeš proti týmu, kde víš, že ty šance jsou hodně malý. Co teda můžeme ING poradit? Klasicky, když jdeš hrát proti týmu, který je výrazně silnější, tak buď to chceš hrát absolutní komfort, i kdyby to nemělo dávat třeba týmově nutně smysl vždycky a snažit se vyhrát prostě early, midgame, linky, teamfighty prostě skrze to, že ovládáš líp svoje panduláčky, a nebo naopak, šokovat. Těžko říct, ale jestli ING prostě neskusí jenom ušolíchat nějakou tradiční teamfightící kompozici, co mě osobně třeba nejvíc vlastně vždycky ranilo v tom draftu, bylo, že Shylandrův champion pool podle mě ne vždycky úplně odpovídal tomu, co ING potřebují hrát a to, co by měli hrát. Jo. Celkově draft Inside Games tenhle zpět zatím byly jako tak všude možně, jenom ne asi to, co bychom vnímali úplně dobře. Myslím si, že ING hlavně potřeba zaměřit se na to, aby i kromě toho by mít ten svůj komfort, aby Entropic nedostal ten svůj komfort. Protože třeba ten draft, co dostal Entropic v úterý, jako to by se podle mě nemělo jako nikdy dít znovu, aby Entropic měli tolik silných kombinací. Třeba Jace a Maokai jsou open. A to jsou šampioni, na kterých chci, aby se ING teďka podívali, protože pokud projdou pro Entropic, tak si myslím, že si zase tu hru dost komplikuješ, protože s tím Entropic prostě umí a mohli by to potom klidně sáhnout. A nebo po nějaké prioritní botline, Lucian, Allen a s námi jsou ale ven, stejně jako Milio, Yumi, ING, Mro a Felia pro Promise, takže zase z těch top marksmenů, co nám tam zbývají, to dává smysl, aby se na tohle nedostal Kantos a Garen locknutý. OK, tak to je příprava toho Cassanteo. Necháš projít Cassanteo jedna věc, ale máš do něho nějaký plán a to je super. Jakoby je to milé, na druhou stranu. My já pořád nevím, jestli to není Cassante na midlane. Může a být. Eventuálně ty potom budeš muset počítat, že i ten Garen bude muset cestovat tam a zpátky. Otázka je, jestli by nebylo rozumnější chvilku počkat s tím Garen pickem, protože podle mě ti Garena nikdo za prvé banovat nebude a za druhé ti ho nikdo nepikne, takže byli tam prioritizovaní čempioni, co podle mě šli sebrat. Jace je teda takeaway od Entropiku, je pravda, že pro ně je to absolutní komfort a velmi dobrý čempion, kolem kterýho umí hrát svoji tempo hru. Na druhou stranu, podle mě nemá cenu říct, OK, Entropiku nesmíme nechat Jace. To bys mohl takhle říct o 20 čempech a no Jace is Malke, dohromady. Dobře, je to ta rotace, ale stejně. Já si myslím, že Entropic hraje tolik věcí na tak vysoké úrovni, že chápu, že si ING řekli, nemá cenu to řešit, oni stejně vytáhnou něco jiného, co nám vadí, co umí líp než my. Takže klidně jim nechme tady tohleto. Pokud věří, že pick Irelie s Garenem bude to, co vyhraje teledraft. A to je to, o čem jsme mluvili. A konečně ING přichází udělat trochu bordel. A i když budou mít 0,60, tohle jim prominem, protože hrajou proti týmu, který je papírově někde jinde. Jdou to zkusit prostě. Jo, jo. A ty odpovědi tam jsou, že jo. ING jde jasně vidět. Teď už samozřejmě je, když jasný, ta Maokai Jace kombinace je brutálně silná v ruku Entropic, tak se mně líbí, že ING měli do toho něco specifického, protože věděli, tady Entropic projdou pro Jace v 99% případů. A i když ING si třeba mohli sebrat toho Maokai, tak to by znamenalo, že Entropic nepiknou toho Jace. ING si řekl, máme rally do Jace, to může fungovat, na tom to můžeme urovat. A jasně vidět, jak nebo kam s tím draftem Inside Games míří. Bude to hodně důraz na tu lane phase a na to, abys využil těch counter matchupů, co máš. A mohli bychom se dostat i takové vtipné situace, kde budeme jako pořád swapovat, kde se oba týmy budou snažit najít ty výhodné matchupy pro ně a naopak se vyhýbat těm špatným, že jo? Protože RLK předpokládám, že ta chce jít do Jace,
a naopak Garen ten chce jít do Cassanteo. Když to prohodíme, tak si myslím, že oba ty matchupy nejsou zas takový terno. To asi úplně ne, no. Bude záležet na tom, jestli to třeba nebude Garen botlane, nebo něco takového jako. Nebo okay. Třeba Garen v jungli, který má buffnutý clear a vlastně je tam docela v pohodě. Přichází totiž Agripik a my už máme teďka 3 solo lanery, ale máme jenom 2 solo linky. Jo? Jo? Máš velikou pravdu. No tak Garen asi do jungle jako... Pořád jako takhle z jedničky to zní crazy, ale je to to nejvíc racionální, co se tady v tom draftu může stát. S Irelkou jsem junglil taky. Taky a nedopadlo to dobře, co? Ne, tak jako no. Je to asi stejně k ničemu jako Garen v jungle. Ne, Garen má rychlejší clear než Irelie. Irelka nemá dost životu a je trochu pomalejší, ale jako eventuálně stejně jako vyskyluješ solo queue, takže ono je to potom jedno. Ale pro competitive je to trochu něco jiného, protože... Jo, já myslím, že to bude Garen v jungli prostě. Let's go. Tak to je jízda. Pokud se nepadl, jak to hrával Vinxen, takže to by Entropic měli mít naučený. To je fakt, rychle, že jo, přítel na telefonu. No jistě. Mrknou Vinxenovi a... Kuda to jo, Máro, jak se mi tomu hraje proti Garenovi v jungli? Co to umí? A tak jako, že jo, damage Garen v early game má docela solidní, takže třeba nějaký invade. To má ok. Zek loknutý od Inside Games. A Zek je skvělý tady, protože zatím ANG, když mají zajímavý ty matchupy, nějaký ty odpovědi, tak nemají moc engage. Ale Zek je historicky jeden z nejlepších picků proti imobilním carryčkům, který mají velký range, kde ty se na ně, nebo nemůžeš jen tak matchovat ten range, Zek se ale dostane na Jinx, Zek se dostane na Jayce a zrušit Zeka, jsou tam nějaký způsoby, ale nedal se tolik. To je skvělý a Ahri nám teda bude supportit, očividně, nevím, jestli to měl být původní plán, anebo proč to teda tady přišlo. Marko je docela král těch unikátních supportů, on v druhé lize hrál třeba Zoe na supportovi, má blice ve svým tradičním půlu. To je normální Zoe support jako, solo queue. No tak, solo queue no, ale nevím, pojď první lize, nebo v druhé lize. Jo, já jenom, jak třeba bylo teďka jako období, kdy Zoe nebyla moc good, tak strašně moc midlanerů začalo hrát Zoe supporta, protože tam se vytratí to, že nemá dost poškození. Mm. A je to tím, jak je to neuvěřitelně lane bully, takovej jako auto win midlane pick prostě, tak ono i na botlane ten tlak, který přinášíš v té hře, která je plná různých random summoner spellů, fightů a tradeů, tak to vlastně funguje dobře. To ale ještě takhle v minulosti třeba z midlanerů se hrávala Anivia, že jo? Anivia autofilnutí midlaneri třeba častokrát, Anivia OTP hrávali Anivia supporta. Ale Ahri se úplně běžně jako moc teda neděje. Celkově se potká LeBlanc na supportově docela často. OK. Jako občas to tam lítalo. Ale Ahri, to je teda něco novýho od Marka. Ale máš tam charm, že jo, v rámci CC a té utility, co poskytuje. Charm může vždycky narvat Rakonovi do té Great Entrance, že jo, když on dešuje dopředu. Takže to asi jako nějak bude fungovat a asi Marko bude chtít hodně roamovat, nebo já ti fakt nevím. Nebo ta Ahri měla jít původně. Ta hra byla čtvrtý pick, že jestli si nepadl. Jo. A o tom je to jako pro mě víc zarážit. Je to turbo divný. Protože ty solo jen narýsovaný. Je to turbo divný. A pak si tam poslal hry. Zek byl last pick. Tím pádem já, ať už se snažím, jak se snažím, i kdybych tápal jako v hlubinách své mysli, tak vám teďka, přátelé, diváci, nenajdu smysluplný důvod, proč hry přišla teď jako support pro Marka, ale... To vám můžu říct, že se na to těší. Mě hlavně zajímá, jestli Bobsík půjde na midlane nebo ne. Já jsem říkal, hele, ono to není seriál, ono je to spíš telenovela tady, protože teď nás zajímá, jak se vlastně vystříbří ty vztahy a kdo s kým skončí na lince, samozřejmě jsem chtěl říct. Protože ty, když pikneš Garena, pikuješ ho specificky do Xanteho, tak prostě chceš tu linku hrát proti němu, protože to vlastně znamená, že Xante nemůže téměř nikdy na tebe dát ultimátku na all-in, protože ty ho prostě vyultíš a zabiješ, takže to fungovat nebude. Na druhou stranu, proto jsem říkal, že pikovat Garena takhle brzo je blbost. Jelikož ta rozumná odpověď je prostě ho neultit a když seš navíc na midlane, tak ten Garen ti ani nemůže vyběhnout, protože ta linka je moc krátká, takže Xante na midlane, ať už bude do Garena, do Irelky, nebo do Zeka, nebo do Ahri, nebo já nevím do čeho, tak podle mě stejně bude safe a nikdo ho nedokáže ohrozit, ale Skaf jde hrát midlane Irely, Bobsík hraje Ignite Garena, to znamená, tohle bude Garen, co půjde mid, jsem o tom přesvědčený. Proč bys jinak bral Ignite do Jayce, který má range? Jo, je to tak, taky bych řekl, že jinak by to byl běžně asi teleport, možná on, asi Exos by neměl úplně to využití. Lidně Ghost, to je jedno, ale něco, co ti pomůže s tím Jaycem. Jo, Ghost asi OK, ale zase ten Ignite nekl prešel. Většina Garen hráčů, co já teda potkám solo queue, tak jde spíš pro Ignite, jako nehledě na to, co hrajou za matchup. Nevím, jestli Ghost, ale tak dalo by se, Marko, na procházce, pozdraví, kteří hráči Entropic, no, ještě 5 hráčů. Vardu tam prohrvali?
Entropic, no, přátelské bot side, vidíme i ten start, 4 Vardy a Sweeper pro Entropic, zatímco Inside Games ti nemají žádný Sweeper, tam máme jenom 5 Vard klasicky. No a NG už je tady, jo, Bobsy, která bude na midline. Yes. A bude to proti Jackisovi, takže žádný ještě swapy na poslední chvilku, že bys třeba chtěli toto plane, ale jo, jako Garena nechce žádat do Jace, takže tohle zatím jako... Anži dostali ty matchupy, co chcou, možná na těch linkách, kde chtěli, ale furt dobrý. Jako je to lepší, nicméně myslím si, že sám asi jako top laner a já jako mid laner, tak se nejspíš shodneme na tom, že je to jako v pozovkách velký, jako velký dobrý pro Xanteho, že to nemusí hrát na té dlouhé lince, kde ti nikdo nepomůže a kde to účko třeba i používáš defenzivně, aby se zachránil ve špatném tradu nebo při gangu, tak na to miru se to neděje. Stojíš kousek od věže a když dostáváš gang, vždycky stíháš prostě se tam stáhnout, když hraješ tanka. Nejseš v podstatě téměř nikdy v nebezpečí a tím pádem si myslím, že ten Garen nebude mít ani zdaleka takovou value, jako si třeba myslel. Už se točí. Ten Satoucha tady traduje to do wavy, koukám dokonce, nebojí se toho. Tak přeci jenom je to Garen, ten si za chvilku doplní zpátky. Jeden potík už teda spálený, no a co jsem chtěl říct, další teda. Než budeme zmiňovat všechny negativa a než dostaneme reality check od Entropic, tak ještě co se mi líbí na kompozici ING je, že jsou tam vlastně tři bruisři, kteří dokážou velmi efektivně itemizovat do enemy týmu. Tam kromě Zichio není žádný AP damage a to AP poškození není úplně tak jako přímý a zas tak moc těm tankům nevadí. Tady je gank, ale hnedka counter gank, dobře to čte Ziči, Bobsík ale stejně bojuje, nakonec Jackis musí do fleše, tohle je to, o čem mluvím, ten Garen a jeho early game. Nicméně, abych to dokončil, itemizovat armor je pro ING extrémně jednoduchý, navíc itemizovat armor je v League of Legends celkově víc efficient než kupovat MR. Už jenom kvůli tomu, jak vlastně scalují marksmeni, to je by the way důvod, proč Riot měnil ten damage marksmenů, aby šel víc do AP, protože vlastně přirozený scaling AD damage je ve hře daleko zásadnější než ten APčkový, který je vlastně podporovaný jenom předmětama. No a to čistě jako matematicky dává poměrně velký šance ING jako vydělat na tom draftu co nejdřív. Jo, to je to tak. Ne, skizenu to. Ještě je to fajn. To jde mezi zase Bobsík. Ten teda zůstal na midlane, to je nevýda hraní Ignite, že jo? Jackis, ten sice byl donucený flashnout, to musel jít se na turn gank, ale má teleport, takže mu je to vlastně docela jedno. Možná o pár minutů přišel a teďka je na lince zpátky. Z víc životy, lepším nákupem. Skat problém na to plane, jde po něm Ziči. No a myslím, že Skat ví, že z tohohle se nevymotá, ale tím, že zřejmě nemá dvojitý Včko a neměl nastakovanou pasivku, tak nemohl jít pro trade toho killu a Robocop, který má stále flash, tak si vezme Frostblood. No a jak jistě všichni víte, Irelka, která prohrává early game, není úplně moc platná Irelka. Já to je řeknu. To, je to tak, Irelka je šampion, který se musí odpíchnout, to je úspěšná lane phase. Kdyby nám nepřijde, tak je to velký špatný. A do toho Robocop ještě hraje phase rush, což je ta bezpečnější volba, většina Jace hráčů hraje Conqueror do RL a snaží se protlačit tu early game, ale tady chtělo Robo být úplně co nejvíc safe. Zároveň i kdyby hrál proti tomu Garenovi, náhodou, tak... Lethal tempo víc skilluje, nebo? Jo, ty jsi mluvil o Jace, pardon, já mluvil o RL, že hraje Lethal tempo, což mně připadá víceméně skoro vždycky horší. Tak jsem to připadal, to je fakt. A hlavně do relativně squishy championa. Ale chudák Shylander. Jako je... Bobsík bere solo kill na Jackisovi. Dobře. Takže jenom nevím, co tady dělá Shylander. Má flash, ten gank nebyl dobře načasovaný ani dobře připravený. Skat umře. To docela pokazil tak teď. Skat je minus. Dostane gank, má jeden na jeden hit, Ziči si pro něj dojde. No ale to je jedno, to je prostě feedící Irelka, to je normální jako v solo queue i v normální hře. Je úplně irrelevantní. Důležitý totiž je, že o Jackisovi se říká, že je nejlepší midlaner v Česku, co máme v rámci naší ligy teďka. A vzhledem k tomu, že ho Bobsík zabil 1v1, tak je to oficiálně tady potvrzený na streamu. Bobsík je nejlepší midlaner v Česku. Přesně tak. A tady to máte. Bobsík. A to je navíc top laner. No takový Conqueror. To paři jsou prostě víc talentovaní, než mi daří. To je úplně jasný. Tady jsme to mohli vidět. Na jeden vidíš, hit. Jak ho to bylo. Krásný Beyblade. Ukázková práce od Bobsíka. Jo, víš co, Jackis může být celou lepší, ale tohle je prostě Garen Beyblade. Promise dostává docela damage, je tady Ahri, aby ho zachránila, skoro jako by Ahri nebyla úplně nejlepší support, ale to nevyšlo, kam to zapíná Ghost, dobrý sidestep a tím pádem ING support v uvozovkách odchází do bezpečí. No, tak tohle bylo velice jednoduchý,
pro botlinku Entropic, takže snad nejkej, ale bere se Odenek, ale nevadí. Popsík. Teďka už jenom má nakoupí, no. Jsou tam Berserker botičky, Garenjo, který mu hodně skilluje to Ečko. A tak spíš se zdavají na ten build, toto Bobsíka. To bude volit. Jestli to bude něco tak jako půl na půl, jak hraje většina Garen hráčů, trochu do Bruisera, trochu do tanka. Stridebreaker je asi nejlepší Garen mythic, tam by se horko těžko hledal něco jiného, co budeš stavět. A pak nějaký Deadman's Play, předtím ještě jsem viděl hodně Mortal Reminder, Bobsík, level 6, musí ale flashnout, protože Jackyzo mám stále pod věž, Jackyzo jde dolů jenom. Pro něj jde, Bobsík ale bude mít účko, nestihlo vykásit, málem jsme viděli, proč se ten Garen hraje tak moc do tohohle matchupu, minimálně v rámci solo queue. Nakonec tak neděje. Shylander hledal další štěstí na topside, ani tam to nevychází, zatímco botlane Entropic se zatím valí přes ANG. No, Promes s Markem nehrou zatím moc videohru. Proti Kantosiva Denikovi. Do toho tam jsou stále připravený flashe, takže až Denik bude mít svůj level 6, tak vidí nějaký play. Squickness na to Aphelia. I na tu Ahri, dokud nemá Spirit Rush, tak Marko je rovněž velice zranitelný. Velká pohodička zatím pro Entropic vedení 3000 goldů. Trénuje Nutě, no a i když ING nám trochu zamotali hlavu tím draftem, no tak Entropic ti se tím vůbec nenechali zmást a hrajou prostě svou hru, tak jak je známe. To tak, kromě toho, že Jace teda začíná výrazně dominovat nad Skaftem na top lane a tento s Irelkou nebude mít vůbec snadný, bude potřebovat další pomoc od Childra, který se začíná věnovat výhradně top lane, vidět, že bot lane úplně opustili. Mě hrozně zajímá ten Ahripik teda hlavně jako jo. Já tajně doufám, a to je poprvé, co Entropiku zatřeju něco špatného, a tajně doufám, že ING vyhrajou, aby jsme měli na rozhovor někoho z ING, aby nám řekl, co se děje s Ahri supportem. Jako, kromě. To mě opravdu zajímalo. Ale víš co? Jak budete dělat rozhovor, kluci, klidně se na to zeptejte i Entropiku, mě by to zajímalo jako, i jejich názor. Rozhodně. Top 5 za Ahri Mastercard Point Masters. A hry support od Inside Games, ta by tam rozhodně patřila, nebo se vyhýbá Shylandrovi a Zichi už je tady. Skaft ještě stále čeká, nevím jestli nemá kudon, jenom nemá účko, nebo jak to, že tam nevykombil, vypadá to, že Vanguard opravdu není ready a Robocop. Tím pádem zůstane v bezpečí, dokonce si jde pro kill. Skaft musí do flashe, tady nebyly kudony připravený a Zichi znovu čte fantasticky. Svýho soupeře zatím kamkoliv se Shylander pohnul, tam byl Zichi ready. Mezitím Bobsík problémek, pozený, to je Roam. Je to Denik, který se objevuje u midlane. A je to Jackysek, který bere další kill. Jo, Jackys i po tom nešťastným first bloodu, co tam na něj padla, a potom co Bobsík teda, no, obehrál s Garenem, ale jo. Byl to solo kill, byl to close, tak je to nejlepší midlaner Bobsík, takže jo. Teď už, tak víš co, teďka si to jenom necháš narámovat někam, ukončíš kariéru. Zabil jsem Jackyse. 16, že jo? No. To je mladý to. Je to tak. Promise problémek. Stává divenuto, Denik tankuje, co se jenom dá, Kanto si vezme Garrick Zyret a tady nám přichází Ahri. Ahri ale nemá level 6, takže i když se bude kill, musí flashovat pryč, Kanto si za ní jenom flashne. Marko by tady měl padnout. Nevím, kde přesně teď Ahri byla, protože ten Roam nedorovnala, ani se nestihla vrátit a hlavně tady chyběla ta šestka, pak by to jinak bylo asi docela dobrý. Já jsem hrozně zmatený z té Ahri pořád. A mě je vtipný, že jako jsi zvyklý, že přijde jako support zachránit Marksmana a teďka v hlavě ti úplně neštimuje, že jako tam běží Ahri, že si říkáš, počkej, tak je to z midu, nebo a pak ti vlastně, jo, to je ta support Ahri, která má něco poskytovat Promisovi, ale jeden kill pro Marka. Jak má být Spirit Rush, tak už to začne být třeba jako trochu zajímavý do té chvíle. Nic moc, rychlej trade, ale Robo jenom popne Phase Rush, vododíska, možná ho je pomalu zabije. No ten nemyš obrovský, to je celý Ghostblade, to proti Luku a té Sceptře, tam jako nemá biz. Shylandrovi se nedaří najít jediný dobrý gank, další čas investuje do topside, tam je dokončený Ghostblade, toho damage bude hrozně moc a pokud Skaft se nechá, a on se nechal trefit, tak už ani nemůže fightit, protože má jeden život. Bude teda nejspíš hnedka s teleportem zpátky, zatímco Zek může zůstávat v tom keři, schovávat se tam dál. A jakoby Skaft našel dobrý engage, dobrý stun. Byl jsem překvapený, že Shylander mu našel předtím pomoc. Místo toho dá reset a je pomalejší v té jungle, pomalej farmí a gengy jsou čtený. A já bych nerad jako tady demonizoval Shylandra kvůli tomu, protože Zichi hraje prostě hrozně chytře. Mně se strašně líbí, kam chodí. Kdy tam chodí? A celkově jako pro Entropic je strašně snadný vlastně, nebo vypadá ta hra z jejich pozice hrozně snadně, protože oni jakoby nikdy nebyli překvapení, když se někde objeví Zek. Nikdy. Možná na botu, Shylander našel aspoň Denika. Je by první překvapení, vypadá to, že jo.
Denik to malinko přecítil a teď to Zichi dokonce otáčí. Zamáčkne promise a tím, co Kanto si v problémech, Shylander možná najde další kill. Ve vteřiny. Ten cooldown, Elastic Slingshot. Letí, ojojojojoj, pane Kantos, nevím, jestli jste se odpál správným směrem, čeká na ten cooldown, ale teď to Kantos musí dočnout, vypadá to, že je mimo range, kupuje čas, daraje to přes ty rakety a měl by to zvládnout. Další kill si vezme von, zatímco Jackies zabíjí Garena po třetí. No, jak to dobrá užívačka, ta Lera, pro Entropic. Ještě mrkneme nebo uvidíme, co se stalo na té midlane. Tak to máme zrychlený. Jackies stál bobsíka. Ale Bobsík ani nestihl vysypat nejspíš tu svou kombinaci spelu. Dobře, Jackies to hrál s flashem, aby Bobsík ani nemohl zareagovat s tou ultimátkou nebo s jakýmkoliv burstem. Kdyby tam ještě byly cooldowny v záloze, Ignite tam byl připravený, ale tady Jackies si to pojistil na 100%. Žádný Garen outplay se nekoná. Jackies se koukne na top lane, nejspíš zabije Skabda. Nebo teda flash ne, ale tady je Marko, skvělý shutdown. Jo, a teď nám chybí Charm, aby mohl pokračovat dál, ale Skab má nastakovanou pasivku. Marko čeká na ty cooldowny, Jackies odskakuje pryč, ten nemá účko a nebude moc bojovat dál. Marko čeká, čeká na ten Charm, ještě dvě vteřinky, dubí a i na poslední chvíli ten Charm tam padne. Tady ještě další spell, ale kill si vezme Irelia. A tohle je přesně to, co Skab potřeboval, aby aspoň se mohl nadechnout v téhle hře. Jo. Konečně něco, a i když teď jsme se mohli podívat na botlane, kde je na Kantosově 550 bounty a má 403, tak ta Irelia, co by teďka mohla mít pomalu na celý botrek, tak může být ještě nějakou hrozbou na sidelance pro Robocopa, ale zase ona je phase rush, takže tam by pořád měl zvládat být v bezpečí a pořád tohle byl play, který si vynutili sama Entropic a i když Robo přeflashoval ten stun, tak vlastně se tím nedostal do moc dobré pozice, tam to nebylo úplně domyšlené. No tak hlavně nepředpokládal, že se tam objeví support a hry, že jo, jako já se mu nedivím, taky bych rád zapomněl, že existuje support a hry, jo, takže zkusil tam skočit. Nejtipnější na tom je, že jde normálně pro Everfrost, to znamená, to bude asi podobný build, jako vídáme vlastně běžně. Marko, k tomu navíc hraje Glacial, teda, takže Glacial Everfrost do těch charmů. No, jsem zvědavej, co z toho bude. Zatím ale vidím hlavně 4-0 Jinx, která má obrovskou bounty a bere 60 CS, bere další věž, sebrala 5 plátů, first break goldy, teďka bere další pláty, další věž, 8200 goldů, dělá skoro double as much toho, co vydělal Promise a... Já mu nechci nic slibovat, chápeš, Promise? Ale... Můžu tobě slíbit, že ta Jinx asi bude mít víc damage, než ten Naphelios. Jo, myslím, že velice fér, ale Jackies, věnová dvojce, to asi neuhraje. Musíte ještě s ultimátkou, pod něm ability, zrušený slingshot. Jackies ještě pokračuje, když tam bude shield, no, dash ban, to se daří, Jackies se zastavit, odskočit pryč, Skaft nemá výborně. Jak. Leda přes miliony to zahrát, Hodně chtěl držet tu pasivku, možná mohl zkusit rovnou skákat na zadní a nastakovat to znova. Ale je pravda, že on má botrek? Nemá botrek? Dokončený? Má botrek, myslím, Irelka. Myslím, že jo. No, takhle vypadá šampion ze 13. sezóny, že jo. Ale Jackies nám to krásně demonstroval. Denek vybíhá midline. Kytá Marka Spirit Rush, nakonec Marka by mohl zachránit. Kanto si flashne. Kanto si flashne a utíká okolo. Najednou hraje kolem Garena, když ví, že to má Zichio, ale i pro Promise jeden hit nakonec bude stačit. To vyžere Zichi a je na killing spree. Robocop zatím připravoval zbytek vlny a tady je Shylander, který si dojde pro Kantose. Tučných 1000 goldů mu zacinká do kapsičky. Aspoň něco. Kav čeká na Jackiese. Bude to zkoušet rád. Jackies tam má ještě ultimátku. No, já nevím, Jackies jestli... to vydrží jako. Já přijde nevím, jestli Irelka silnější. Myslím, že ne. Jako minimálně ho nedožené. Tím, že máš Iceborne, tak Irbis náhodou prohrával. Tak vydržíš dost dlouho na to, abys udržel soupeře ve slouvech, interruptoval mu přískoky a prostě odešel pryč. Jo, je to tak. Ten slow je neskutečný z té Iceborne. A je ta redukce, že jo, toho damage je vydnává jedničce. Dokud jsi v té zóně, takže Jackies nemusí vůbec panikařit. Jo a jak já jsem si taky rovnou chtěl vybrat svůj pán. Když už ty zdával Promise, tak já jsem chtěl říct, že zatím jako hry na supportově není úplně charmy. Nice. Velmi pěkně. Je to tak, zatím nám to nic moc nedalo, kromě 50 000ového, teda tisícovýho, to úplně ne, ale 50 000ového deficitu. Ale Skaft to teďka možná prohraje jenom čistě na manu, protože jestli bude dávat W na nastakování pasivky, který stojí spoustu many, ještě si tam šetří účko, se to netrefil, přichází tam Blade Search, teď to fightí, teď dokonce nedoflashí a Jackies si to sebere a fightí dál. Jackies se toho nestydí, nebojí se toho, zůstává v ten range.
Snaží se nokapnout Chylandra, to úplně netrefil. Přeskakuje a hraje to dál, jakmile ultimátka skončila. Jiggy s absolutní levety tady ničí oba dva kluky 1v2. Oh. Říkal jsi něco o tom, že to není Charming? Ale support OP! Je viděl to tam? Pěkně. Marko to našel, a teda Kantos to ztratil. Kantos to ztratil, aby to mohl Marko najít. Kantos to ztratil, aby to Marko mohl najít. Přesně je to krásný. A to Kantos ani tomu nepotřeboval svůj flash. Začalo Gale Force. No, Kantos má rád tady tyhle play dopředu. Poslední dobou mu to spíš vychází, než nevychází, ale tohle bylo trochu příliš. Ale nevadí, jen Trpek vedou 11 litrů, nad tím se můžou jenom pousmát. Trochu zábavičky, když takhle demoluješ Inside Games, je povolený. Je to povolený? Já jim to povolím. Dobře. Mají moje vrchní... Ředitel komentování, vicemistr světa v hodnocení trolení, samotný Tomáš Morče Anděl, teď dal svolení Entropic zatrolit kolik? 2-3 tisíce goldů můžou zatrolit nebo víc? Jo, to je přijatelné. 2-3 tisíce goldů máte povoleno zatrolit. Tak teď mohl Kantos, tak teď někdo jiný, že jo, na řadu. Mm-hmm. Ať zase to nedělá furt ten jeden stejný. Každý si musí užít kousek zábavy. Je to tak. Já myslím, že Jackies by mohl challengenout tentokrát třeba 1v3 s tím Xantem. A tam se bojím, že to je Xante, jen by to mohl i vyhrát. No. OK, Skaf tady vleze do keříčku, potká Robocopa. A dobrý. Tomu není třeba nic. Čau. Už jsem se bál, jak se probil k té věži, ale nakonec to si stačilo. Skaf nemohl vracet poškození. Bobsík tady nakoukne, chtěl by dorazit. Roba. Jace pod půlkou životu, to by byl free kill pro Garena, kdyby na něj Bobsík flashl. Ale Entropic nedovolí Bobsíkovi projít. Robo jde rovnou do báze, může portit zpátky se skupy se s týmem. Je vtipný, že vzhledem k tomu, že jak Entropic stompí tuhle hru, tak je ani draci nezajímá, že jo? Drak je pořád naživu. 17 minut, chudák smutnej tam v tom pitu, jako. Dejte mu nějakou pozornost. Hele, dal jsem povolení pro trolení, jo? Takže v tenhle ten moment se nemůžeš stěžovat, že nehraju kolem objektivu, ale místo toho v 18. minutě přemýšlí, jak finishnout hru. Zatímco Zichi sám dueluje Zeka, který ho na kombo stáhl na polovinu. Chylander netrpí vůbec nic, jo? Stane tady kořeny, ještě pravděpodobně zhebne. Padne do těch blobů. No tady přijde Zichi, jen se jenom sveze přes ty bloby, aby se dostal dál do enemy týmu. Markov odskakuje pryč, pěkný charm teda na něj. Hledá další crowd control a Denik to zvládne přežít. Jackies, by the way, mezi tím dostával nějaký damage, ale nevšiml si toho, takže se to nepočítá. A celou tu dobu teda Robocop je na top lane, protože ho nebaví být s ostatníma. To je moc mainstream. Jo, Robo má tady svůj píseček do topu. Po teleportu celá inhibitora běž, ale mě to otevření báze. Klik tam pořád kouká a teď by byla škoda, kdyby Entropic se brali toho draka. Jako, když ho tak dlouho nebrali, tak proč ho bereš teďka? Já bych ho taky nebral, to je takový ponižující, to pak bude vypadat, že se snažil ty draky brát, ale nešlo ti to. Jo, to myslím, že jim to Zichi teď kazí teda trochu. Jo. A tím, co Skap to jde zkusit fightit. Hnedka zrušený přískok, tady je další noka, který přijde od Zeneka. Denis, že tam zatím moc nemají. No a Zichi nakonec zvládl zabít toho draka. Mra. Teďka dobrý noka. Elastic slingshot na tři lidi, pěk by tam padl Skap. Nemá moc zlotu, dobře trefený noka. Double kill padne, protože i Kanto spadl jako další. A NG nějakým zázrakem vyhrávají teamfight. A podle mě je to všechno způsobený tím, že Zichi bral draka. Může to Drake. Kdyby ho nebral. Přesně. Do té chvíle to Entropic ještě fungoval, ještě neprohrál ani jedno velký teamfight. Bobsík facecheckne Robocopa a tohle bude hodně rychlá vypínačka. Jsi spokojený s tím zatrolením teda? Už stačí nebo ještě? Jo, teď už bych polevil. Ale Jackies, ten jde do té 1v3 možná. A Skap to zkouší hrát, Jackies zatím tankuje, přichází Robo. LNG ale sbírá jeden shutdown, druhý shutdown. Když se berou i Jackiese, tak jsou to ty 3000 goldů a mají to zatrolení splněný. Jo, už si to můžeme očkrtat. Dobrý raketka. Děky si utíká dál, ještě tady nějaký spell, který na něj letí, ale překvapivě support a hry nemá tolik poškození. No, jak Enderbeck si musel trochu špinit ruce tuhle hru. Escape Leo Chylandra, který tam naletěl se Zekem, dvou do tří hráčů. Chytil Kantose, který neměl flash a jo, ta Jinx může být docela nadným cílem. Proto Zeka, když mu nezrušíš ten slingshot, Chylandrovi to vyšlo. No ale stejně, situace se nám moc neposouvá, Entropic teďka už chcou brát Barona a to by jim dozajista pomohlo. Zvedeme báze, jedna rychlá kytička, to Chylander, ten čeká za tou zdí, se svým šutem doletí do toho pitu. To rozhodně, akorát tam není vize, já nevím kolik kdo má ward a hry u sebe už žádnou nemá, jsou tam dvě control wardy, který má Zek. Takže čekali na Blue Trinket, Zek musí naslepo, anebo musí fightit s ostatníma. Stále čekat, přichází ty kořeny, teď to Zek natahuje, skáče do toho pitu, ten smite ale nestíhá ani náhodou, dokonce flashuje za ostatníma, tak si ho Jackies přitáhne a zabije. A to všechno
bylo tak krásně filharmonicky, orchestrálně sjednoceno, že vlastně všichni ti čtyři lidi skoro umřeli v jeden moment. Nádherný. Teda jako, myslím. Jo, krásná práce, ne, já jsem jenom byl zmatený v té skutečnosti, nevím, jestli chceme ještě přijet do Baron Pitu, ale tam je kontrolka, která vypadá jako normální Varda, je vyplá tou kontrolkou, ale má čtyři životy? A jo? Může nám někdo najet do toho Baron Pitu potom? No, je to asi zajímalo. Entropy, které jako možná končí hru, takže dobře, to možná tak to nedostaneme. Promis, dostane vysypáno, Entropy si seberou tuhle výhru, zatímco asi zbatený z té Vardy Pitu. 29-11, ještě nějaký kill na závěr. 31. kill padne Entropy ve velkým stylu. Ta Varda je koně zvlášť. A my to neuvidíme teda bohužel, protože musíme sledovat výbuch Nexusu, no tak taková formalitka, ale třeba na analýze pak vám to kluci ukážou, podívat, ale bylo to nějaký turbo divný teda, já jsem taky viděl, že je tam normální Varda, která má zrušenou vizi, ale možná byly hozený dvě Vardy do sebe a nebylo to vidět nebo něco. Jo, to je asi to nejpravděpodobnější vysvětlení tady téhle záhady, takže možná tady jenom plaším, já jsem jenom myslel, že jsem objevil se nějaký zajímavý bug, ale... Záhada bugnuté Vardy, máme to tady, je to... A, fakt, že jo? A teď už... Tom je pod banerem. Oni to schovali za vlajku hitpointu, nebo kam to dali? No, nebo... teď to vypadá, že na mapě je kontrol Varda, na mapě je ikonka kontrol Vardy, a přitom ale... to má tři životy a je to vyplý, je jo, tom... tam je druhá, za tou slepicí je něco. Za tou slepicí, za on tou pitou, co tam je? Za slepicí schoval kontrol ne. Vardu? Ne. Tam není ikonka na mapě. Vardy, nebo tam nejsou dvě Vardy? Tam jsou jo, dvě slepice. Oni jsou dvě slepice. Pustí. On schoval slepici do slepice. To je opí, ale. A není to jako... Oni tam mají takhle vlastně schovanou kontrolku teď, ne? Yes! A soupeř pravděpodobně nevěděl, že tam je kontrolka. To možná trénovaný aj, jako. Myslíš? Myslíš, že jako trénovali, jak skládají slepice na sebe, ty vole? No jako, kdo ví, že jo? Tak to jsou takový ty jako malý jory, co možná slepice nebo ne? Řekněte nám to. Morhun takový, že jo? Zeptej se ne, na rozhovoru potom. Ne, jako musím. Třeba, že jo, tak tady v kompetu je dobrý sladit si skiny všech Vard, aby neměli hráči, že jo, odlišný skiny, abys poznal, když položí třeba Ornn tam tu Vardu, tak víš, že je to od Ornna. Tak třeba všichni měli slepice a schovávají na sebe. Kdo ví? Konec hracího dne. Já už dneska už to nemáme kam posunout. Velká slepičí záhada snad bude zodpovězená v následujícím rozhovoru. Od komentátorského stanoviště je to všechno, tak se mějte a vidíme se zase v úterý při dalším hracím dnu.